Prosím tě, řekni nám, jestli se ti ten barák líbí. Líbí, jo? Už to teďka po druhé. Aha. Já jsem myslel, jestli bys to třeba nezboural, nepostavil tam nějaký jiný, víš, třeba Pamela. Především, jak už je vidět z hlavní figury toho antikrále, což je pan Kněžínek, čili ředitel odboru památkové péče, je to zaměřeno především na oblast památkové péče a architektury v Praze. Vlastně jedno z konkrétních témat je už tento dům, zdravý dům, vlastně z 20. let od architekta Kozáka, který chtějí tady zbourat a vlastně jediný důvod, proč ho chtějí zbourat, zjednodušeně řečeno, protože investor chce větší, který by mu vynášel více peněz. Magistrátu chceme říct, že nejsme hloupí ani slepí, že sledujeme, jakým způsobem vlastně ta památková péče tady v té polistopadové éře funguje, že sledujeme aktuální kauzy a zároveň ani nezapomínáme na zásadní pochybení, ke kterým došlo. Příkladem budíš podivná rekonstrukce hotelu Juliš, zničení tady akciové tiskárny a že očekáváme nějaké systémové změny. Pochod pořádají občanská sdružení Pražské fórum a Prague Watch. Vážení přátelé, průvod je tímto zahájen. Úředního rozhodnutí Jana Kněžínka. Děkuji. Hurá! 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 Přátelé, pravím vám a kladu vám to na srdce. Pamatujte, že naše město se musí rozvíjet. Nesmí se z něj stát skanzen. Přátelé, děkuji, ale poslouchejte ještě. Musí prosperovat. Musí přitáhnout investory, že? Hranice gotických parcel nemohou být hranicemi naší fantazie a našich ambicí, přátelé. Nesmíme ustrnout v čase. Postavme tady krásné, veliké komerční centrum, jaké v širé zemi a ani v zemích dalekých nemá obdoby. Jistě si, vážené publikum, povšimlo této krásné stavby. Je to banka ze 20. let, která byla ještě donedávna dochována zcela kompletně, včetně interiérového zařízení. Nicméně investorovi, po té, co se banka odstěhovala, se zdálo, že by tady mohl být výborný luxusní obchodní dům, protože Palladium je odsud přece jenom celých 300 metrů daleko, takže je potřeba tady postavit další obchodák. A rekonstrukce, jak tomu investor říká, spočívala mimo jiné v tom, že velká část měřku té budovy se zbourala a zbývala z ní jenom fasáda. Tím byl do Prahy uveden jeden z kněžínkovských principů pražské památkové péče, a sice fasádismus. To znamená, že se nové stavby schovávají za torza fasád starých budov. Poměrně zajímavé, ano, třeba to ocenit, ano, hlasitý, bravo, ano, bravo, přesně tak, úžasný projekt. Nicméně, abyste si nemysleli, že ten projekt je památkově špatný, tak byste měli vědět, že ho projektoval šéf památkových poradců magistrátu Petr Malínský, takže památkově je to zcela v pořádku. Takže opět bravo, bravo magistrátu, bravo expertům a poradcům magistrátu. Abyste taky věděli, Václavák je přece jenom takové zapšklé historické místo, které potřebuje nějaký nový impuls, takže ne jeden dům, ale celý tento blok měl být prostavěn velkým developerským obchodním centrem s 11patrovými věžemi. Bohužel se to tak nestalo, bohužel ten projekt usnul, takže to je velká škoda pro památkovou rezervaci. Můžeme doufat, že v budoucnu bude ten projekt proveden, protože na většinu domů, které měly být zbourány kvůli němu, tak už vyšel demoliční výměr, takže nový developer přece jenom má uvolněnou cestu. Takže opět můžeme blahopřát bravo developerům a Kněžínkovi. A myslím, že si to zaslouží písničku.
zbourat bankovní palác ze 20. let, to ještě ne, ale zbourat gotický palác, goticko-barokní palác, to už chce opravdu morál. A Praha jej má, přátelé. Praha má na to, i na takovéto odvážné projekty. Byla to stavba raně středověka, baroku upravená, s dochovanými barokními interiéry, štuky, stropy, dokonce s dochovaným nábytkem. Nicméně dopadlo to dobře, protože v 90. letech si stavby koupil italský investor. A ještě než vůbec podal nějaký projekt nebo nějakou žádost na schválení úprav, tak začal bourat. A boural, až se proboural přes všechny omítky a přes všechno zdivo na samou podstatu toho, co ten dům je. Takže těch domů jsou ruiny, jsou tam haldy hlušiny, jsou tam haldy cihel, všechny ty barokní krásné štuky jsou ustrhané, gotické sklepy jsou zbourané a to všechno se mi povedlo asi za půl roku, přičemž Praha přihlížela, kontrolovala, ale nedokázala zajistit to, aby ty domy zůstaly stát a vypadají v té ruině, jsou dodnes. Nikdo nebyl potrestán, nikdo nedostal pokutu, nic se nevyřešilo. Ze dvou krásných památek na středověkých jsou ruiny, které sice kryje ta fasáda, ale za nimi prostě už nenajdete vůbec nic. To znamená, že se můžeme těšit na nějaký nový hezký moderní projekt. Thank you.